Takže ahoj, já vás moc vítám u dalšího mého YouTube cvičebního videa. Já jsem si dneska pro vás připravila workout zaměřený na bříško, na core, na všechny břiší, na přímý břišní. To prostě věřím, že bříško si totálně oděláte a že to je efektivní cvičení, při kterém si totálně maknete. Pokud si říkáte, že jsem teď nějaká udýchaná, tak je to z důvodu, že jsem ten workout teď u něho cvičila. A fakt jsem se mátla, tak mám radost. No a chtěla jsem vám říct, že pokud vás zaujala moje dnešní mikina, tak je to mikina, která vznikla v kolaboraci s Actinem. Mám z ní hroznou radost. Je to limitovaná edice, jenom 300 kusů. No a podle mě je úplně skvělá, nosím ji teď furt, jak na cvičení do města, všude. I na doma je super, protože je děsně pohodlná. Takže já vám dám odkaz na mikču dolů do popisku pod video. No a nezbývá nic jiného, než makat. Jako první cvik jsem si pro vás připravila přítah kolene, opřeme se o ruce a přitahujeme nejdřív jednu nožku, potom druhou. Lehneme si na záda, důležitý je mít teď přilepený bedra k podložce a budeme dávat nohu dolů, nahoru a střídat je. Přemístíme se do sporu a budeme přitahovat kolena. Důležité je mít stažené bříško, držet rovní záda a být prostě v jedné linii. Teď se přemístíme na lokty, zase tělo v jedné linii, stažené bříško, no a budeme se houpat dopředu a zase zpátky. Přemístíme se na bok, opřeme se o ruku a o koleno a budeme přitahovat koleno k loktu. Classic cliche, we're on
samozřejmě to samé dáme i na druhou stranu, jdeme na to. Opřeme se opět o lokty a budeme natahovat nohu, vždycky je budeme střídat, ale teď trošku zrychlete. Lehneme si na záda. Opět je dost důležitý mít přilepený bedra k podložce. Natáhneme nohy do vzduchu a budeme dávat pomalečku ze strany na stranu. Lehneme si na záda a budeme dělat sklapovačku na jednu stranu s tím, že jednou k pokrčení noze a potom k natažení a takhle pořád dokola. To samé samozřejmě i na druhou stranu, jdeme na to. Následuje trošku náročnější cvik, půjdeme zase do vzporu a budeme skákat od sebe k sobě 4x a potom 4x budeme přitahovat kolena směrem k hrudníku. Woo!
zůstaneme opět ve stejné poloze a teď budeme dávat vždycky nožku k ruce a budeme nožky střídat. Jdeme do vzporu opět a vždycky se přemístíme jakoby dozadu, natáhneme se a zase se vrátíme zpátky. Super cvik i na nožky mimochodem. Zase si dáme takovou klasiku mojí a to je sklapovačka s kolenem, střídáme strany, úžasný cvik na šikmý břišní svaly. Teď si dáme takový opačný plank nebo takový opačný vzpor a budeme přitahovat kolínka. Držte opět tělo v jedné linii. Následuje dotek špiček, úžasný cvik, můj oblíbený, bedra zase přilepený na podložce, nohy do vzduchu a děláme takový sklapovačky ze strany na stranu. Nohy teď budeme zvedat pár centimetrů nad zem. Je to úžasný cvik na spodní bříško. A ruce si dejte za hlavu, abyste se s nima nepomáhali.
Teď budeme natahovat jednu ruku a jednu nohu a budeme střídat strany. Půjdeme do sporu a ze sporu se přemístíme do střechy a takhle pořád dokola. Jdeme na to. No a máme tu poslední cvik a to bude největší masakr a to horolezci v rychlosti přitahujeme kolena směrem k břichu. Jdeme na to. Tak já moc děkuju, že jsi se mnou zacvičila, nezapomeň dát like, odběr mýho YouTube kanálu, sledovat mě na Instagramu a uvidíme se zase příště. Tak ahoj!